Anděl strážný nemůže být všude a tak je lepší, když sami víte, jak se zachovat v různých krizových situacích. Pokud na ně nestačíte se svými nejbližšími, je dobré zavolat na linku tísňového volání. Těch ovšem existuje několik. Víte, kterou vybrat jako první? Platí základní pravidlo, že občan by měl volat podle typu události, kterou objevil nebo která ho postihla, na příslušné číslo. Samozřejmě platí tehdy, když ten jeho problém řeší jedna ze záchranných složek. Neví-li, která složka mu může v daném problému pomoci, anebo nepamatuje si čísla, tak samozřejmě je výhodné volat na tísňovou linku 112. Jistě sami víte, že číslo 150 mají hasiči, 155 záchranka a 158 policie. To je ovšem u nás, v České republice. Oproti tomu číslo 112 má tu výhodu, že je stejné v celé Evropské unii. Ale pojďme si říci, jak funguje propojení jednotlivých dispečinků. Ať se občan dovolá kamkoliv, na kterékoliv číslo, tak operátoři na dané lince musí vyhodnotit, zdali ta událost, která je jim hlášena, náleží jim z hlediska působnosti, ať už věcné nebo teritoriální. A pokud nenáleží, tak jsou povinni předat tuto událost k řešení té příslušné složce. Je tam nějaké zdržení nebo jak rychle to pokračuje? Je určitý procesní rozdíl mezi předáváním informací o událostech z národních čísel tísňového volání a z toho jednotného evropského čísla tísňového volání, protože v souvislosti se zavedením 112 byl v České republice realizován velmi rozsáhlý projekt, který zajišťuje to, že veškeré informace získané na operačním středisku u hasičů, a to platí jak pro 112, tak i pro 150, jsou převáděny do datové formy a formou dat jsou předávány na operační střediska, která pak rozhodují o vyslání konkrétních sil a prostředků. O to je realizace a řešení toho přijetí a vyslání sil a prostředků rychlejší. Kdežto od policie a od zdravotnické záchranné služby jsou k nám tyto informace předávány telefonicky a dochází k určitému zdržení. Pokud se jedná o událost, kde má zasahovat více složek, je z hlediska času samozřejmě výhodnější volat na 112, protože informace o té události se policii, záchrance a hasičům dostane datově a v jeden okamžik. Dovedu si představit, že v takové krizové situaci je pro každého člověka těžké vzpomenout si na všechno důležité, co by měl na tísňové lince sdělit. Na to jsou ale operátoři zvyklí a také pro školení. Osoba, která tísňově volá, tak buď ze sebe vychrlí informace, anebo má problém s tím cokoliv sdělit. V takovém případě operátor pomocí přesně cílených dotazů takovou osobu navede na ty správné informace nebo odpovědi, tak aby ten hovor byl efektivní. Obecně vždy obsahem tísňového hovoru má být informace o místě mimořádné události, o druhu nebo o tom, co se stalo, a pak samozřejmě je volající vyptáván na informace, které se vztahují vůči němu, tedy na to, kdo volá, z jakého telefonu volá, nebo případně odkud mimořádnou událost vidí. Je povinnost ohlásit se jménem, kdo to zavolal, nebo lze ohlásit nějakou událost anonymně? Samozřejmě, že takováto záležitost není ošetřena zákonem, že by byl člověk povinen sdělit svoje jméno při tísňovém volání. Operátoři se na to vyptávají a zejména je to proto, že na místě pak potřebují dohledat toho volajícího, protože většina těch událostí se nachází třeba v bytě toho volajícího a musí na zvoncích najít, kam vlastně se dostat. Současně také platí to, že v některých případech se musí zpětně volat a měli by si být naši operátoři jistí, že se dovolali opravdu člověku, který tu událost ohlásil. Proto se vyptáváme standardně na jméno volajícího, ale pokud tu informaci nesdělí,
umíme fungovat i bez toho. Ale může to být pro toho tísňově volajícího složitější, že ho nemusíme tak rychle nalézt. Volání je na tísňové linky ze zákona zdarma, a to ze všech typů telefonů, včetně mobilních. Ty zřejmě v naší zemi v poslední době převažují, ale napadá mě, že problémem by mohl být v některých oblastech třeba signál určitého operátora. Převážná většina tísňových hovorů v současné době je realizována z mobilních telefonů. Tam samozřejmě je ta schopnost dovolat se závislá na pokrytí signálem mobilního operátora a právě pouze u čísla 112 funguje speciální záležitost a to je taková, že v případě chybějícího signálu vlastního operátora ten telefon sám vyhledá síť jiného operátora a prostřednictvím něj přenese tísňový hovor. No tak to už je třetí výhoda čísla 112. Je mezinárodní, rychle předává informace dál a může vyhledat i jiného operátora, který má signál v dané oblasti. Odborníci říkají, že pokud si nejste jistí, zda na tísňovou linku volat nebo ne, je lepší zavolat třeba i zbytečně a raději se s operátorem nebo operátorkou poradit. Něco jiného je ale zneužívání tísňových linek. Zneužívání je velmi časté. Jedna věc je zneužívání, druhá věc jsou různé omyly nebo nechtěná komunikace na lince tísňového volání. To samozřejmě ta pracoviště velmi zdržuje a způsobí jim to komplikace. Těch volání je velmi vysoké procento a my se snažíme tyto záležitosti omezit. Samozřejmě, že těm, kdo zlomyslně volají, hrozí značná sankce. V tento okamžik je to pokuta až do výše 100 000 korun. Některé telefony mají číslo tísňového volání přednastavené na zrychlené volbě a lidé je mohou vytáčet nedopatřením nebo aniž by o tom věděli. Telefony mají v pamětech a nebo přímo na některých klávesách, rychlých klávesách funkci tísňového volání a často se stane při nošení v kapse nebo v tašce, že bez vědomí majitele je vytočena linka tísňového volání a my pak slyšíme hluk v místnosti, kroky a podobně a ten hovor je samozřejmě zbytečný a zavěšujeme jej. Co doporučujete lidem? Zejména nosit telefon tak, aby sám nemohl vytáčet, to znamená nejlépe v nějakém typovém pouzdře, které většinou zamezí takovýmto záležitostem. Nenosit tedy volně v kapse, volně v tašce. A o tísňových linkách pojednává i náš shrnující videoklip. Neštěstí nechodí po horách, ale po lidech, jak praví staré přísloví. A tak i vy se můžete dostat do situace, kdy potřebujete zavolat pomoc. K tomu vám slouží linky tísňového volání. Dovoláte se na operační střediska Hasičského záchranného sboru České republiky, Zdravotnické záchranné služby nebo Policie České republiky. Linku 150, Hasičský záchranný sbor České republiky, volejte při požáru, průmyslové havárii nebo živelní pohromě. Linku 155, Zdravotnickou záchrannou službu, volejte, pokud došlo k náhlé poruše zdraví, úrazu nebo nehodě s většími následky. Linku 158 má Policie České republiky. Volejte ji, pokud je třeba chránit bezpečnost a pořádek, chránit práva a svobody osob a prosazovat zákonnost. Jednotné evropské číslo tísňového volání 112 je zavedeno ve všech státech Evropské unie a je určeno i pro cizince. Na toto číslo volejte při rozsáhlejších mimořádných událostech, anebo když si nevzpomenete na národní čísla tísňového volání. Obsluha vám zabezpečí pomoc od příslušné základní složky integrovaného záchranného systému. Volání na všechna tato čísla je bezplatné ze všech telefonních přístrojů. Zneužití volání je však trestné a telefonní technologie umožňuje identifikaci volajícího. Včasným nahlášením každé mimořádné události můžete zachránit život i majetek nejen sobě, ale i ostatním lidem. Jen nepodceňujte možná nebezpečí, protože štěstí přeje připraveným.